Ondatra pyžmová. Jako původní druh žije v Severní Americe. Popsáno je několik poddruhů. V Evropě byla vysazena uměle v roce 1905 u Dobříše, odkud se pak rychle rozšířila. Později byla dovezena i do jiných míst v Evropě. Dnes osidluje velkou část Evropy a proniká i do Mongolska a Číny. Svrchu je kaštanově hnědá, na bocích světlejší, břicho je světle šedé až slabě nažloutlé. Dlouhý ocas je ze stran sploštělý, téměř lysý, pokrytý šupinami. Délka těla činí 26 až 40 cm, ocas je dlouhý 19 až 27,5 cm, hmotnost je 0,6 až 1,8 kg. Je vázána na vodu, vyhledává vodní plochy s dostatkem porostů. V březích si vyhrabává dlouhé nory, v nichž sídlí od jara až do podzimu. Na zimu si staví z rákosu a jiných vodních rostlin kupovité stavby, takzvané hrady. Tyto stavby plují na hladině a bývají tak velké, že unesou i dospělého člověka. Chodba do doupěte uvnitř hradu vede vždy ze základů stavby ve vodě. Některé ondatry žijí v hradech po celý rok a vyvádějí v nich i mláďata. Jiné samičky však vrhají mláďata jen v podzemních norách. Páření začíná v březnu. Samička po 21 až 23 dnech březosti vrhá 7 až 8 i více mláďat. Hlavní potravou jsou vodní rostliny, občas jako doplněk i škeble, raci a leklé ryby. Sisel obecný. Vyskytuje se ve střední Evropě, na Balkáně, na Ukrajině a v Asii. Obývá zemědělské plochy, žije v koloniích v norách, zimu přespává. Před uložením k zimnímu spánku značně stuční, zásoby potravy si však nedělá. Páří se v dubnu. Hlavní potravou jsou obilná zrna, semena trav a doplňkem je větší hmyz, hraboši i ptačí mláďata. Veverka obecná. Obývá lesnaté oblasti Evropy a Asie. Vyskytuje se od nejzazšího evropského severu až po Středozemní moře, od nížin až po horská pásma. Zbarvení srsti je velmi proměnlivé, od rezavé až po hnědou a černou. Břicho je vždy bílé. Ocas je dlouhý a huňatý, na špičkách boltců jsou štětičky. Vyskytuje se po celé České republice v prostředí, kde rostou stromy, v jejichž korunách stráví značnou část svého života. Sídlí ve stromových dutinách a v hnízdech, která si ve větvích stromů staví, anebo upravuje z opuštěných hnízd větších ptáků. Na jaře a v létě se zdržuje pouze v lese. Na podzim se potuluje někdy i daleko od souvislých lesů v sadech, alejích a podobně. Pomocí huňatého ocasu, fungujícího jako padák, se skakuje i ze značných výšek, anebo přeskakuje ze stromu na strom. Páří se od dubna do září. Samička vrhá po 38 dnech březosti 3 až 7 mláďat, která jsou 4 týdny slepá. Podle množství dostupné potravy má za rok 1 až 3 vrhy. Podobně jako jiní hlodavci se veverka občas přemnožuje. Příčiny těchto rozmnožovacích výkyvů nejsou dosud uspokojivě vysvětleny. Hlavní potravou jsou semena a plody stromů a keřů, pupeny a letorosty, stromová kůra, houby. V době neúrody semen vybírá z ptačích hnízd, vejce i mláďata.